Takže právě se dokoukali moje tréninkové video, tréninku, který byl tuhle středu. Z minulého videa jsem se poučil, z každého toho videa si vždycky něco vezmu, zvlášť, to edituju nebo na to koukám, tak tam ty chyby vidíme, to pro mě i zpětně analýza, zvlášť u takto technicky náročnějších cviků, jako je třeba clean and jerk, jo, nemám mi to strašně moc, takže to dělám i pro sebe, jo. A i tím vlastně dokumentuju progres, jo, nechci tím samozřejmě nějak machrovat nebo něco takového, jo. Dělám to fakt chvilku, jsem v tom úplný nováček. Tak díky, že na to berte ohled. Jo, ani ty silové výkony nejsou nějak jako ani na sprinterské závody, i 60 kilový kluci vám přemístí víc, jo. Takže jako pořád je to v začátcích. Já do pola silově přemístím třeba, nevím, úplně na půdu 110 kilo, na prostě first try klidně několik po sobě, to mi problém nedělá, ale vidím tam mezeru v tom squat cleanu. Myslím si, že když vylepším ten squat clean, tak nad hlavu dám okamžitě o dost jakoby víc. Jo. Dostat to nad hlavu z té klíční kosti není takový problém pro mě, ten tlak nebo i třeba do splitu to vyrazit, pro mě není takový problém, pro mě nejtěžší ten squat clean. Jo. Dostat se rychlostí pod tučinku, přemístit se pod tučinku. Jo. Takže teďka aktuálně, v tomto videu, jak jste mohli vidět, jsem začal drillovat právě squat clean, i někdy to vypadá, že to fakt na silu, a že je to tam strašně pozdě, po asi půl nebo třetí hodině drillu s mojí submaximálkou jsem to jel ze 70 nejmín, pak jsem přijel zva na 90, čiže jsem to většinou po třech opakováních s malýma pauzama, jo, byly fakt malý. V reálu potom, když to budu třeba trénovat a budu se fakt chtít zaměřit víc, na každý to opakování bylo precizní a všechno, tak si dám další pauzy, protože to fakt bylo poznat po té půl hodině, třetí hodině, mě nohy absolutně přestaly poslouchat, a když jsem chtěl do squat cleanu jít, tak ty nohy prostě nechtěly jít silově, bych to přemístil, tyho klidně desetkrát po sobě, těch 70 kg na hlavu, úplně na pódu, možná i víc, já nevím, jako kecám z fleku, ale prostě ty nohy neposlouchaly, ta koordinace už byla taky taková jako nic moc a vlastně se to zlomilo v okamžiku, kdy tam přišel můj svěřenec, jo, malý rehabilitační fázi, to je ten házenkář, protože těch tréninků měl prostě moc, jo, takže si přetížil si rameno a teďka se dával dohromady vlastně stejným způsobem, jako jsem se dával dohromady a plus tam měl asi zánět, jo, což jako při takové intenzitě, to je tam skoro pořád, jo. Jo, takže jsme se tam prostě potkali a najednou prostě se dal strašně o dost větší motivaci něco dělat a kdyby nepřišel, tak bych asi ty squat cleany ukončil a šel bych dál na ten strict muscle up, který se taky budu snažit teda teďka v tuto dobu trénovat a ta rychlost se pak zlepšila, jo, nevím, čím to bylo, jestli měl větší motivaci najednou nebo nevím, každopádně tu rychlost se snažím pořád zlepšovat po tučníku, co nejrychleji přemístit a tohle prostě všechno vylepšovat, jo, navíc to mám krásný záběry. Vypadá tak z drona, ale on je jenom tak vysoký, jo, takže fakt hustý, jo. My jsme se fakt fotili, ještě jsme chtěli fotit v šatně a jsem tam byl nějak úplně hobbit, jo, takže. Ale tak pěkný záběry aspoň jsou, jo, od té části videa, kde se to pohybuje, tak je to jako fakt lepší a aktivnější, takže děkuju Dominikovi, že mi natočil tak pěkný záběry a ještě mě pohecoval, jo, abych se zase mohl někam posunout a vylepšit. No a co týče další věci, vytýkali jste mi, že dělám maslapy, keepingové. Někteří jste mi psali, že i tak super, že dělá muscle upy s tou mojí váhou. Já se nebudu na tu váhu vymlouvat, protože si ty striky naučím, váha neváha. Jo, takže teďka jsem začal i zase drtit. Nevím, jestli to vidět, ale vlastně cvičil jsem 14 dní, teďka to budou myslím 3 týdny na konci týdne. V prostě další pondělí to budou 3 týdny, co cvičím po té nemoci a po té pauze. A už jsem zhubil 3 kila, jo, 3 kila ší dolů. Nevím, jestli je to vidět, možná jo, možná ne. Každopádně jsem na tohle dokumentačku, jo, je to fakt prasoforma, 3 měsíce nebo možná i víc jsem skoro vlastně pořádně nic nedělal, jo. Já mám prostě sklony to tam zalít pořádně, jo, takže podle toho taky vypadá, jo, svaly nikde, spousta tuku. Ne, jde to, váha jde dolů, síla jde nahoru, takže já jsem spokojený, možná dokonce ty deficity budu snižovat, aby to nešlo tak rychle, protože mám v plánu do příštího léta zasazovat nějakých 10 až 15 kg plus nějaký svaly. A ještě nebrat nahoru, přičemž chci jít silově nahoru, jo, chci silově si zlepšit tady ty silové výkony v těchto oblastech, jo, zlepšovat si celkově performance, nejde mi primárně o tu formu, ale musím vám dát za pravdu, že to fakt znát, třeba dělal jsem po dlouhý době tu stojku, kliky ve stojce,
a i ty maslopy. Jo, je to fakt znát, musím vám dát za pravdu, máte pravdu, je to fakt těžší než v létě, když jsem měl o 10 kg míň. Jo, takže tu tak tomu. Jo, až jsem nabudil nějaký kompenzačky, názadní delty, na fixátor lopatek a podobně. A tady tyhle cviky jsou fakt skvělý, já jsem to včera vydával jako samostatný video, bohužel jsem to dělal prostě z tréninku pozdě, už jsem s tím nestihl nic udělat a prostě video chci vydávat každý den, tak jsem to vydal aspoň takhle. A takhle no, takže to mi pomohlo s tím, když se mi ozvalo pravý rameno, já jsem měl rok pauzu kvůli levýmu a teď se mi stejným způsobem nedávno ozvalo právě pravý před tou nemocí a tímhle způsobem jsem to dal dohromady. Jo, takže skvělá věc, doporučuju, vlastně i ten můj svěřenec to tam cvičil, dostal to do ortopeda jenom s expanderem, to stejný, jo, takže mají klubového ještě ortopeda, jo. No a to, co jsem tam cvičil, ten biceps, tak toho samozřejmě ze srandy, jo, jako prostě víte co, jo, prostě dobrá atmosféra, ono se to podepíše asi na těch výkonech, jo, když jste obklopený jako dobrý společnosti a ten trénink vás i baví, tak ty výkony jdou nahoru a baví vás přece jenom i víc ten trénink. Jo, byl fakt dlouhý, smrdalo mě to. Ráno jsem vstával na úpoly, tam jsme dělali nějaký prostě budu pravý cvičení, úpolový bla, bla, bla. Bylo tam právě jedno, že jste měli normálně low kicky, ale ne úplně dolů, ale spíš směrem stehno, zadek. Jo, a bude jsem tam nastavil koleno, takže jsem ho trefil pěkně debilně holení do kolena a ať pojďme na kreté, jo, takže blbě jsem to prostě trefil, takže teďka nevím, co se mnou bude, ale já doufám, že se dám prostě dohromady, jo, a když ne, tak prostě tu druhou nohu dám do expandera a budu drtit striktní maslapy. Pro mě teďka teda priorita zopaku, squat cleany vylepšit, jo, ty budu drobat pořád dokola, než to prostě bude to povít, do té doby nebudu přehazovat váhu, nemá to význam, nebudu riskovat zranění, že na mě zase něco spadne, dokud to prostě nebude precizně, tak nebudu přehazovat. A striktní muscle upy. Jo, tohle se týče posilovny teďka aktuálně asi můj main goal, co vylepšit, na čem budu makat. Jo. Musím si to rozložit, dát si nějaký prostě ty cíle. Jo. Jo, takže tohle je můj plán na tento vlastně měsíc, jo, do prosince. Jo, přičemž tam teda budu mít nějaké deficity, do něčeho vám ještě možná natočím. Možná, asi jo. Čili už je 3.11. toto letí jako blázen. No a budu vám to prostě dokumentovat, jak formu, tak moje výkony, tak moji techniku a je to jenom zdokumentování progresu a nic víc v tom nehledejte, jo, do toho tam máme ještě tréninky, nebo chtěl bych tam zařadit konečně tréninky juda, už to ladíme, jo, s Peťou Minářem, který jste mohli vidět na videích na Instagramu, tak s tím jsem párkrát byl právě na grapplingu, na kotlářský. A to je taky vždycky super tréninky, sejdeme se třeba, nevím, ve dvou, ve třech lidech. Ve třech jsme vždycky se sešli, myslím. A to je super. Jo, odpadají takový ty zbytečně dlouhý rozcvičky, 15-minutový, kde dá to obrovské množství kliků, slabovaček a prostě toto. Já si odbydu svoje ve fitku, anebo ještě ve škole a mám toho fakt strašně moc a to poslední, co chci, tak je dělat nějakých dalších 500 kliků a 500 zkracovaček. A potřebuji drillovat techniku na zemi. A tohle je prostě ideální, jo. Prostě se rozcvičíme a pak třeba hodinu a spárujeme se sebou, vždycky posuvně si se třeba měníme. Tohle mi strašně moc dá, co se týče techniky. Jo, teďka jsme třeba byli teda na grapplingu ve May klubu, tam to vede jeden Slovák ty pondělky a jako to mi dává taky jako by strašně moc, jo, tam. I když mohlo by to být teda další sparingy a takhle, ale dává mi to taky strašně moc. Teď jsem tam vylepšil právě triangle, já mám velký lítka, všichni si říkají, že máte malý lítka, ale já mám moje má velký malý lítka, se tak debilně zamyká triangle, to vám fakt jako musím říct. Jo, takže jsme tam poladili triangle, musím se fakt vytáčet k tomu člověkovi, abych to pořádně zamkl, protože mám krátký a mohutný nohy a fakt to není prdel, jo. Zvlášť když člověk má třeba pak ještě nějaký vyšší nebo širší hrudník, tak to už je jako hodně difficult, jo, takže aspoň něče máte výhodu, co máte geneticky malý lítka. Ale tohle video se zvrhlo v takový vlog, takže já vám vydám to tréninkový video zvlášť a tohle vám vydám zvlášť a doufám, že to skouknete obojí. Jo. Tak jo, ale kdy pokud byste chtěli nějaký osobní tréninky v Brně, klidně mi napište, domluvíme se, teď já nabírám klientelu do Smart Gymu Tuřany, takže napište, není problém se domluvit. Klidně i ve více lidech to vám lepší cenu, když tam třeba budete 2-3 na trénink, víc asi už by bylo docela hardcore, ale na nácvik techniky klidně 3 lidi, když se domluvíte třeba s kámošema, chcete třeba jenom popravit techniku ani dřepu, mrtvýho tahu, tlaku a těchto věcí, což vlastně popravu skoro s každým na začátku,
tak se stačí domluvit, jo, dám vám dostat dost jakoby lepší cenu, vyjde vás to levnějc, jo. Tuž tak tomu, samozřejmě i děláky a tyhle věci to pořád dělám, to pořád platí. A pokud byste chtěli ušetřit zase pláče, tak zase v popisku, tam to už znáte, víte. Jo, takže já děkuju moc, že se mě sledujete, podporujete. Já se vám vynasnažím rozšiřovat obzory a přinášet nové informace a informovat vás o tom, co se děje. Tak jo, mějte se, krásný den, ať to roste, ať to lítá.